Čau, já vás vítám našeho videa a dneska se podíváme na to, jak Vítek postavil tajnou místnost v popelnici. Je to zajímavý, takže jdeme na to. Koupil jsem tenhle kontejner za 6 000 korun a dneska tak si v něm uděláme tajnou místnost, tak jdeme na to. Jenom se z toho potřebuji nějak dostat, teda počkej, že jo, co děláš, co děláš? Přestaň! Samozřejmě můžeme vyhledat pomocí nějakých Google aplikací. To je Vítkovo auto, kde bydlí, takže ITB V1 Tech. Samozřejmě. Vypadá to, že to je natáčí někdy z rána. Tohle je takhle úplně optimální vchod, takže budeme muset udělat nějaký vlastní. Tady tu krásku máme, vypadá nějak takhle, tohle je moje nový auto, vidíte, prodal jsem Mercedes, už tady není, už mám jen tohle. Upřímně nechápu, co na těch kontejnerech stojí tolik, ale fakt jsem za ně dal 6. A byl to vlastně i jeden z těch nejlevnějších takhle velkých kontejnerů. Ale máme, kámo, pneumatiky, víko, takhle to zatím vypadá vevnitř, nádhera. Hele, upřímně tohle víko, tak já bych vůbec jako pak neotvíral, jo, prostě tohle by tady bylo třeba i napevno. A udělal bych tajný vchod ze zadu, jo, protože tady máte, že jo, předek, takže tady. A když to bude mít prostě z boku nebo prostě od někať, tak z toho nevyleze, tak toto nevleze ani nevyleze. Tak se zlomí, že do toho nevyleze, že do toho nevleze ani nevyleze. Bych já udělal nějaký tajný vchod, kde si prostě pak vlezu a nemusím takhle líst úplně jako tím bych začal. Ale tohle to musí být chirurgická práce, takže jdeme si prvně nakreslit, kde budeme řezat ty dveře. Takže musí to být tak. No tak fixou na černou, červenou fixou na černou, si to moc neuvidíš, ale tak dobrý. Aby se to dalo i otevřít, jo? Chceme prostě mít panty, tak aby se otevíraly, zavíraly a aby se tam hlavně vešel, jo? Abych se třeba nepořezal někde nebo něco takového a abych se celý neotřel, když tam budu. Právě říká to, co stejně, co jsem říkal já. Takže musí být i dostatečně velká. No, jak říkám, chirurgicky rovná práce. Tom tady. Hezky. Tak, počkej, to by mohlo se stačit, ne? Ne, tak až takhle. Chirurgická práce. Nic jste neviděli? Tak. Typický den já v matematice, taky rýsuju, takže to nerýsuju z té blbě. Máme to prográm, Že to je moc velký? Že je na plánu? Takhle. To vyšlo, ne? Vítek, to až bude vylezat ven, tak se zlomí. Dobře, hele, na řezání máme jenom tohle. Nevím upřímně, jestli to je ani na plast, ale asi nezbývá nic jiného, než to vyzkoušet. Dobře, tak, mám trošku flashbacky na film. Já bych to Vítkovi nepůjčoval do ruky. Když jsme dělali kabriolet, doufám, že to dopadne stejně. Dobře, potřebuji zvýšit výkon. Kámo, to není vůbec easy. Vítku, to byl špatný nápad. Jak to mám dělat rovný? Já to chci dělat fakt hezký, to musí být rovný, to nemůže být takhle jako popatlaný. Ne, to je tak, že musíš zatlačit, než to protlačíš a potom už konečně můžeš nové řezat. Že no, já myslím, že jsem úplně levej. Vyzkoušej to ty, jestli to je jenom moje chyba. Tohle nebude fungovat, ale ne. Ježiši. To vůbec nefunguje! To vůbec nefunguje! Nebo tam mají blbej ten. No, nebo tam mají blbej ten. To je taky možnost. Dobře, hele, to vidíš, že jsme youtubeři a máme špatný náčiní. Jdeme tady nějak improvizovat a prostě tam udělat nějakým způsobem díru. Třeba bychom teoreticky mohli nažavit nůž a prostě to jako takhle rozstavit. To by podle mě taky mohlo fungovat, ale... To fungovat nebude. O tom trochu pochybuju. Nevím, jdem se podívat, co to ještě máme. Dobře, 1000 stupňů nůž versus popelnice jako lehce funguje, ale tak... No teďka, když by tam dal to tam zpátky, tak teďka už by to mohlo fungovat. To není úplně ideální. Ježiši, to je zatím všechno, co jsem udělal. Prčic. No hele, aspoň tím nožem, že už jsme tam udělali díru, tak teďka to můžeme zaseknout. No hele, přemýšlí jak já. Vyměnili jsme ještě tu čepel, nebo co to je, a teď, tak už by to mělo fungovat. Krása. No! Jak pomáš, Letore? Jak to je dneska? To je skvělý! Voilà, máme dveře. Tak jo, dobrý, hele, teďka tak si to zase zpátky vrátíme, jenom aby jsme věděli plus minus, kde to je. A dáme tam ještě tyhle panty, které přijdou jako takhle nějak sem, které se takhle otvírají, zavírají a budeme mít reálně funkční dveře. Tohle video je takový vlastně Minecraft IRL, jo. Žádný pressure plate tam nemáme, ale máme panty. Ale já si myslím, že normální pracovní den. Jaký možný, jako má to podobný, prostě jak v Minecraftu, jo, prostě ne stejný, ale podobný, jo, podobný.
No hele, první pump máme, jenom tady máme takový jako menší problém a ještě nevím, co s tím uděláme, ale Data matice. jako tohle může být docela nebezpečný, až tady vevnitř budu. Nevadí, malý věci. Voilà, a máme dveře, které se otvírají. Krása. Jelikož už dveře máme hotový, tak teďka tak by to chtělo ještě takový mini okno. Ale nějaký jako mini nápadný, jen aby jsme měli prostě takový kuklátko, který můžeme pozorovat ven. Tady vepředu upřímně bych asi nic nedělal, to musí být klasický kontejner. A hele, buď bych ho udělal tady na straně, třeba jako takhle, protože tady máme dveře, takže tady už bych asi taky nic nedělal. Takže asi ve finále zbývá No a potom, že youtubeři neumějí pracovat rukama. jenom tahle strana a prostě tady uděláme takhle menší okno. Okno máme, jakoby, není to úplně jako nejčistší práce, kterou jsem kdy dělal, tady to ještě trošku jako A jo, dobrý, zolepou to taky. čistím, ale to bychom měli. Teďka tak tady už jdu uklízet vnitřek, protože jak vidíte, tak jak jsme tady všude řezali, tak je tady docela bordel. A už se pomalu ale jistě jdu vrhat na interiér. Tak jo, hele, dovnitř, tak tady dáme takhle zase krásnou deku. Klasická prostě deka na ven. Nějaký polštáře, zase LED pásky, nějaký normální světlo, protože tady bude fakt tma, když se všechno zavře. A už se na to upřímně dost těším a jsem zvědavý, jak to celý na konci bude vypadat. Ještě teda předtím mě ale napadlo, že bych mohl vyzkoušet, jestli se tam vůbec vejdu a jestli těma dveřma projdu, jo. A takže, jo, dobrý, počkej, to je dobrý, koukej, hele, se zavřu, opřu. A úplně na pohodu, úplně v pohodě. Že jo, zavři mě. No. A tak. Já jsem se tady seknul úplně k dveře. Dobrý. Dobrý. Má to pár much, ale bude to fungovat. Tak. Už dal. Tak potom to třeba to ze spora obrousit. Máme ledky. Z vrchu a z boku. Celou tohle jsem obvodu, to je vončo. Zatím jako vypadá, že i ty ledky jako naprosto skvěle držej a bude jich tady fakt hodně, takže tady bude i dost světla. Tady jsme předělali No tak tady to je dobrý pár, jo, tak tady to jako nebude tak těžký tam dát ledky. světlo a teďka už vlastně jenom dekorace a může se jít nastěhovat. Když si páníček dělá super tajný bunker, ale ty musíš pozůstávat. No, bingo, chudák. A smůlu. Sára jde poprvé dovnitř, můžeš to zhodnotit? Dobrý, co? Hele, dal jsem tady ještě nějakou kitku, nějaký dekorace a Sáru teďka napadlo, že by nakreslila moje logo tady na tuhle zeď. Kdo by náhodou nevěděl, což já doufám, že absolutně nikdo mezi váma takový není, tak tohle je moje logo, jo, VTK, kdybyste chtěli takovýhle podobný merch, ne podobný, vlastně úplně stejný, tak běžte na vtechshop.cz. Vzadu tak tohle mikina má úplně skvělý design, máme tam i když výšivky, spoustu dalšího, tak tam běžte a Sára jde kreslit. Já se nakreslím. Že je ideální prostě čas tam dát, že jo, tu reklamu na svůj merch. Cítím. Tak jo, dámy a pánové, máme hotovo a představuju vám naši popelnici. Když bys to otočil ze strany, kde nejsou ty panty, tak reálně by to vypadalo jako prostě normálně. Tak by to prostě vypadalo jak se to jmenuje? Jak normální kontejner na popelnici. Ale na první pohled si prostě neřeknete, že tam něco je speciálního, že jo? A to je správně, to byl účel. Pojďme se teďka podívat. Hele, jediný, co vám to tak jako lehce prozradí, tak je jako trošku to okno, jo? Ale hele, když se kouknete tady, tak je to prostě jako normální popelnice. Hele, ty tady musím tak jako trošku přelíst takzvaně. Hele, tady už se nám to tady otvírá a koukejte. Tady je žena, čau. A teďka, tak tady může zalíst do mého království, koukejte na to. No na tak jsem čekal, že se tam to moc nevejde. Tak je to dobrý docela, jo? To jako, co si budem. Sorry. Tak. Ježiši, jdu dovnitř. Já tady zavřu se. No. A jsem tady! Kámo, to vypadá naprosto skvěle. Pojďte se podívat, co jsme tady všechno dali. Jakože přiznám se, není tady úplně nejvíc místa, jo? Je to tady tak prostě do tureckého sedu akorát, ale samozřejmě máme tady tablet, abych se nenudil. Mám tady nějakou lampičku, sakra, lampička nelampicuje. Ne, můj kaktus, nebo já nevím, co to je. Dobře, fajn. Tady mám nějaký figurky, světlo boží, takže krásně tady mám světlo, mám tady všude LED pásky, nějaká kytka, samozřejmě. Jakože, co si budem, jako vypadá to tam pěkně, jo? A nemusela by tam být další kytka. Je diskokoule.
Bomba. Tady se Sára snažila nakreslit moje logo, jo, úplně na popelnici to moc nešlo. A tady tak mám fanarty, vybral Ale nahoru vypadá to dobře, jako oproti mě to vypadá dobře, jo. Já malovat fakt jako neumím. jsem nějaký dva, který se mi líbí nejvíc, který mám od vás, takže díky moc, jsem tady s váma. Jediný co, tak není tady úplně nejlepší akustika, jo, ale kdybych chtěl, mám tady vlastně jako střešní okno. Čau, že jo, čau. A samozřejmě, tak mám tady i to okno, který jsme dělali. Tak, hele, a tady, koukej, tam je Sára. Ale upřímně na to, že jsem si myslel, že to bude úplná blbost a tenhle nápad jsem měl asi ve 2 ráno, tak si myslím, že to nedopadlo vůbec špatně. A je to tady útulný, můžu tady koukat na Netflix, na YouTube, na TikTok, na co. Prostě ve 2 ráno si řekneš, že prostě se ti chce si sestavit bunkr na zahradě z popelnice. Tak ty si ho prostě sestavíš. Proč ne, že? Proč ne? Mám tady světlo, mám tady nějaký ledky, mám tady všechno, co potřebuju. Hele, teďka tak si to ještě vyzkoušet Sára, protože tady ještě neseděla, když to bylo takhle pořádně zařízený. Cioè, nessuno mi capisce che è un bidone. Dost dobrý. Tak, no. Au. Dobrý, ne? Dva se tam jako nevejdou. A jakože toho bys to udělat ještě větší, když by si měl 2 popelnice. Ale to je zase potom moc práce. No nic, tak čau. Tak. Dobrý, tak jezdit, tak já bych v tom asi nejezdil, no, jakože, když tam jsou nějaký vázy, skleněný stůl. No co říkám? Kde vás mám? Ježišmarja. No dobře, trošku se to tady zbouralo, ale v pohodě, něco by se neupravilo dobrý, ne? Hele, já jsem to říkal. Hele, sice to trvalo celý dopoledne, ale podle mě to stálo za to. Nic, tak užívej si to teďka ty. Conserviamo questa cosa. To si necháme, no hele, to tady necháme. To je naše nová místnost reálně. Každopádně tohle už jsme pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám video líbilo a... Ženo, co děláš? No jsi tak to odběr, ale si vidím, že jsem v našem videa. Žena ho chce zabít. Klikni na odběr, nebo si tě najdu. Business e-mail. Vítku, dobrý video, pokračuj ve své tvorbě. Hype 600k a kolik má Vítek vlastně už? Kolik má? 599, tomu se zbývá. Jsi nejlepší, super video. Omega hustý videjko, synej. Nejlepší youtuber, synej. 1K, tu 600k. No jo no. Já bych to použil jako chill zone pro Binga. Ne asi. Se to musel hodně poupravit. 600k odběratelů, super. 599 to stojí. Vrať se prosím ke starému kontentu. Tohle je jen kopie fyzio. No. Co natáčí ten borec? Si vůbec něco natáčí teda. Jo, ten je tady přihlášený, ale natáčí. No nic, takže dejte like, odběr. Určitě zkuste se podívat na ještě můj druhý YouTube kanál. A tam dejte určitě také odběr, jo, tomu se moc nedaří teda, jako tomu reakčnímu, jako na tom prvním videu. Na tom prvním videu, tady, čekajte, tady na CN Prima News, jste dali za 3 dny 476 zhlédnutí, jste šílenci prostě. A za to já vám děkuju a zatím čau.